Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's playe příběhového modu Cesta Alexe Huntera ve FIFA 18. Máme za sebou první přátelské utkání, které jsme sehráli s Realem Madrid a dopadlo skvěle. Takže paráda, měli jsme tam také pokec s jednou z největších fotbalových hvězd Cristianem Ronaldem, došlo tam k výměně dresu. No a uvidíme, co nás čeká a nemine nyní. Díky moc, v komentech jste mi uvedli, a myslím, že to bylo Fousek a Luis.cz, takže díky moc, že ačkoliv tohle je jakoby logo MLS, tak že stejné logo používá jakoby také All-Star tým složený z hvězd právě té americké fotbalové ligy, takže pravděpodobně to znamená, že nás právě čeká zápas s výběrem právě nejlepších hráčů MLS, takže díky moc za tohle informaci. No a ještě než se na to vrhneme, tak bych chtěl zmínit jednu věc, pokud vás to nezajímá, můžete přeskočit, ale chtěl bych se o tom zmínit. Jak vidíte, hra je tedy nyní konečně v češtině. Já hraju na PC a kupoval jsem digitální verzi přímo přes Origin. Mám také Origin Access, takže jsem měl přístup ke hře od 21. nebo 22. čili ještě před vydáním. A ačkoliv měla být v češtině, tak v češtině nebyla. Řešil jsem to, bylo mi řečeno, že jakmile vyjde 26. ta Ronaldo a Icon edice, kterou jsem měl předobjednanou, takže už tam čeština bude, že to bude opraveno a že bude ve hře čeština. OK, říkal jsem si, počkám. Bylo 26., hra vyšla, čeština ve hře stále nebyla. Snažil jsem se různě řešit přes EA podporu na různých fórech, na EA chatu, zkoušel jsem volat na EA telefonní linku, kam se prostě nedovoláte, ani kdybyste čekali 20 minut. Jo, čili zkoušel jsem to všelijak řešit, řešil jsem to na tedy fóru EA podpory, kde mi po asi mém páté nebo šesté zprávě konečně někdo odpověděl z EA, komunitní manažer, který to nejprve úplně nepochopil, co jsem chtěl, a potom zase trval dlouho, než odpověděl. No a nakonec, ale po několika dnech, se povedlo ten problém vyřešit. Já jsem obvolával různé e-shopy, protože mi bylo řečeno, že krabicová verze údajně 100% češtinu mít bude. Takže jsem si říkal, OK, v pátek, když teda vyjde ta standardní edice, kde by teda ta čeština měla být, tak si pořídím tu krabicovou verzi, nechám si vrátit peníze za tu digitální verzi, kterou jsem si předobjednal a čeština tam nebyla, a bude to v pohodě, alespoň takto. Sice pozdě, ale přece. Ale stalo se to, že mi konečně tedy na tom EA foru odpověděli, ať zkontroluju znovu hru, ať zkusím dát update a že už by tam čeština měla být. Což jsem tedy udělal a světe div se, skutečně čeština byla do hry předána. Takže jsem mohl stornovat tu svou objednávku té krabicovky a ušetřit tím peníze a konečně tedy hra v češtině i přímo na Originu v té digitální verzi. Samozřejmě nechtěl jsem to nahrát pouze v angličtině na kanál, takže mohli jste vidět, pokud jste viděli ty první dva díly, že jsem ručně překládal úplně všechny rozhovory, které tam byly, všechny volby v těch rozhovorech. Samozřejmě menu, prostě to by nešlo nijak přeložit, takže menu bylo v angličtině. Možná, že to některé odradilo, když viděli menu v angličtině, řekli si, aha, on to má asi v angličtině, tak odešli, proto asi i ta menší sledovanost, která byla u těch prvních dílů. Ale teď už je to skutečně plně v češtině, rozhovory budou v češtině, menu v češtině, takže paráda, paráda. Díky moc, jestli jste to vydrželi až sem a nepřeskočili jste a vyslechli jste si mé vysvětlení, ale teď už se můžeme pustit zpátky do akce. Jsme stále ještě v Americe a uvidíme, co nás tady čeká a nemine. Máme také trénink, takže samozřejmě tam si jenom nebudeme užívat a hrát zápasy, ale budeme také makat. 28. července konkrétně střely proti golmanovi z různých střeleckých úhlů, jestli jsem pochopil, uvidíme náš první trénink v cestě 18 na stadionu LA Galaxy, kteří nám umožnili si tady zatrénovat. Alexovy vlastnosti se budou rozvíjet na základě vaší hry a výkonu v tréninku. Můžete se zaměřit také na specifické vlastnosti a dovednostní body se zpřístupní zvyšováním Alexova celkového hodnocení. Čímž odemkneme ty speciální skilly. I'm having a laugh. We're training. Hard. To jsem si mohl myslet. Pojďme na to. Dvoufázový trénink. OK, takže to nebylo střely proti golmanu z různých střeleckých úhlů, ale to byly názvy dvou těch tréninkových režimů. Takže nejprve uvidíme, co je ten proti brankáři.
V souboji s brankářím střel to co nejvíce gólů, čím déle podržíte tlačítko pro střelbu, OK, OK. Tak uvidíme, žádní obránci by nám tady neměli lézt do cesty, tak to by snad mohlo klapnout, tak držte palce. Zkusíme nejprve klasiku, povedla se, tentokrát zkusím doleva po zemi a povedlo se. Doufám, že mě ten golman bude nechávat teďka technickou střelu nártem a to už nevyšlo, trochu jsem to přepálil. Tak zkusíme na opačnou stranu, už jsem toho golmana trošičku rozchytal. Máme ještě nějakých pár sekund, zkusím na tu vzdálenější tyč. Chtěl bych zkusit lobík, ale asi bych raději takové parádičky neměl zkoušet. Měl bych raději střelit co nejvíce gólů, ať máme to vynikající hodnocení už máme, tak teďka můžu zkusit lobík. Ne, z také blízky to nepůjde, vypadá to, že ten golman proti vám nechce vyběhnout. Zkusím ho prostřelit po zemi. Z otočky se obtížně střílí. Alespoň jsem se ale trefil na bránu. Vynikající Ačko, takže paráda. A můžeme pokračovat, vrhnout se na trénink číslo 2, což jsou střelecké úhly. Projděte s výrazněnými brankami a střelte góly. Zasažením cílu dosáhnete vyššího skóre. OK, no tak tohle už bude asi trochu jiné kafe. Tohle už bude asi trochu obtížnější a podle mě to je nějaký nový, ten si nepamatuju z FIFA 17. Do prdele, ale branku jsem aspoň trefil. Kam je to zmátlo, zkusím tu bandasku trefit, yes, povedlo se. A tyčka, tak ani gol to nebyl. Tohle nebude sranda, yes, terčík se povedlo, takže už jsme na Bčku, jestli se nepletu, zkusím po... To měla být střela po zemi, dámy a pánové, jestli jste to neviděli. Tak tohle měla být skutečně střela po zemi. Tohle taky, ale měla být trošičku lépe mířena. Zkusíme ještě jednou ten terč zasáhnout, ale už máme vynikající. Nevím proč, ale připadá mi, že oproti FIFA 17 je jednodušší dosáhnout těch lepších hodnocení, protože ve FIFA 17 některé ty tréninkové režimy byly strašně těžké a tam stačila třeba jedna chybička, dvě malé chybičky a už jste byli na Bčku, na Cčku, na Dčku a tady i přesto, že jsem jako párkrát netrefil, tak v obou těch tréninkových režimech vynikající Ačko, takže to je zajímavé. Takže se nám zlepší naše schopnosti, síla se nám zlepšila zakončování a také síla střely. Díky za pochvalu, teď nás ale čeká další dřina a to bude dřina na hřišti. A pozor, tak přeci jen to možná znamenalo jakoby logo MLS, ten, o čem jsme se bavili předtím, a ne jakoby nějaký výběr, protože tady je přímo jakoby LA Galaxy, proti kterým budeme hrát, takže uvidíme. Doufám, že budu znovu v základní sestavě. Naplní Alexander v zápase proti týmu LA Galaxy golová očekávání, sledujte dál. S velkým zájmem dnes budeme sledovat Alexe Huntera, říká Alan Shearer. Giasi Zardes, ten, jestli se nepletu, loni ve FIFA 17 byl v Newcastlu. Velice nadějný útočník, ale teď je zdá se v LA Galaxy. Těším, až budeme hrát proti týmu Everton. Jsem zvědavý, jak si Alex Hunter povede. OK. Dobrá, tak to bychom měli, no a pojďme se na to tedy vrhnout. Za malý moment se dozvíme, jestli tedy budu v základu nebo ne, a pozor. Souhlasím. To je určitě dobrý start. Today I want to see even more commitment, more intensity. Because I don't know about you lads, but I don't have much use for a runners-up. Přesně tak. Come on! Souhlas. Pojďme na to, borci. LA Galaxy samozřejmě nejsou žádní nazdárkové, ačkoliv je jakoby ta americká fotbalová liga trošičku podceňovaná. Tak si myslím, že to nebude vůbec jednoduché utkání. Uvidíme rozestavení stejné. Jestli se dívám dobře, tak tady ani nevidím žádné změny v sestavě. Takže bychom měli nastoupit úplně stejně. Já znova na tom podhrotu, takže paráda. Dámy a pánové, pojďme na to. A hlavně nesmím zapomenout, že musím více střílet, protože to je jeden z našich cílů této kapitoly. Více střílet, já mám 2 z 10 střel teprve, takže jako 8 střel vystřelit takhle nazdař bůh, to nevím. Ale budu se muset snažit. Pojďme na to, dámy a pánové, je to tady. Tady je Giasi Zardes. Jsem připraven. Slyšel jsem, že už ti to moc neběhá.
Je to jen přátelák? Co tím chceš říct konkrétně? Nechci být na něho nějaký hajzlík. What you got in mind? You'll find out. Já myslel, že... Teď nevím, jestli jsem tam viděl Giovanni Dos Santose, ale to jsem se možná díval špatně, nejsem si jistý. Každopádně brzy nám budou ty základní sestavy představeny. Opět tedy v StubHub centru se odehraje toto utkání. LA Galaxy tedy v bílé barvě a my ve stejných dresech jako minule. A tady už je pohled na tu trofej. Vypadala moc pěkně. No, fanoušci budou samozřejmě teďka fandit svému americkému týmu. Wow, podívejte se na to, Giasi Zardes v minulém zápase také střelil 2 góly, tak to bude zajímavý souboj, 11 a 29. Tady už se na ně díváte, a jo, myslím, je to Giovanni Dos Santos vedle Zardese, jestli se nepletu. Ano, teď jste mohli slyšet, jak komentátor to hlásal. No a pojďme se na to podívat, je tam tady Rowe, Van Aanholt, Sterz, Van Damme, Cole, Alessandrini jsme mohli vidět. Oba Dos Santosové, Jones, Boateng a Zardes na hrotu, nevím jestli... Giovanni Dos Santos a ten je Dos Santos mají něco společného, jestli to je nějaká rodina, nebo jestli to je shoda jmen, protože abych se přiznal, tak toho druhého Dos Santosa neznám, znám jenom Giovanniho, což je skvělý hráč. Kéman připravený, 100% soustředěný. Tady samozřejmě naše sestava. Phil Jagielka stále na střídačce, potom co vstřel ten nádherný gol v tom tréninkovém zápase. Ještě v Anglii, v úvodu. No a budeme spoléhat na mistra Pickforda v bráně. Tady už je Wayne Rooney. Zatím atmosféra relativně komorní, ale uvidíme. Samozřejmě se to brzy zlepší. Tak, pojďme na to. U míče tady Everton. Bernard, předám na křídlo, tady je volný Baines, který okamžitě nachází Sandra, ten vrací, zkusím vystřelit. Bohužel mám pocit, že se ale jakoby nepočítají střely do toho jakoby mého úkolu, ale počítají se jenom střely na bránu a tohle samozřejmě střela na bránu nebyla. Kdyby to trefilo tyčku, tak myslím, že to taky nepočítá, musíte prostě zasáhnout golmana. Takže mám takový pocit, že tohle se mi asi splnit nepodaří a podívejte se, teďka se povedlo. Yes! Yes, tak to bylo obrovské zaváhání golmana LA Galaxy. Wow. Tak to byla hodně špatná rozehrávka, byli jsme tam ve dvou hráčích, podívejte se, co s tím měl ten obránce udělat. Co s tím ten obránce měl udělat, tak tady myslím, že jednoznačně chyba golmana. A ujímáme se velice rychle vedení. Tak to je skvělý vstup do utkání, tohle jsme samozřejmě potřebovali proti takovému týmu. A tady je střelec tady první branky, 5. minuta. A Alex pokračuje v té krasojí jízdě v uvozovkách, Giasi Zardes bude rozehrávat. Trošku jsme určitě opařili tím rychlým vstupem, ale myslím si, že ten golman asi zažije pořádné peklo v kabině po poločase. Tady bude Cole, Giovanni, Boateng. Tady je druhý Dos Santos, skvělá defenzivní práce Bernarda, Cole. Tady bude znovu Dos Santos, předává na křídlo, tam bude Alessandrini, který nevystřelil, ještě ale LA Galaxy u míče, tak teďka nás trošičku zamknuli, já se tady budu hlídat na středu pozičně toho hráče. Alessandrini, teď to trošičku zmrvil. Přeskočil jsem ten míč, aby to prošlo až na Sandra, ale nepovedlo se ten míč udržet. Van Aanholt, Giasi Zardes okamžitě předává na Dos Santose, který pálí a je to 1-1. Jordan Pickford je překonán, dámy a pánové, a tohle je masakr. LA Galaxy se může radovat ze střelené branky a rázem je srovnáno, no tak tohle je gol paráda, po pár minutách už máme 2 branky a opět máme vyrovnáno. Tady série krátkých přihrávek hráčů LA Galaxy, no a na konci byl Giovanni Dos Santos, kterého jsem před chvílí vychválil a asi jsem to neměl dělat, protože jsem přivolal ten gol. Tady se mohl Pickford natahovat, seč mohl, ale bylo mu to prd platné. 13. minuta a je to 1-1. Schneiderlin.
Runy. Pojďme na to. Pod sebe. Baines. Center, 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 pojď. Tohle není center, je tady ale Wayne Rooney. Je to 2-1. Tak to je masakr. Jeden gól za druhým, dámy a pánové, tak to je něco šíleného. Pojďme slavit. Společně. 2-1. Zápas sotva začal a už jsme viděli tři branky. Ještě, že ten míč ke mně nešel. Já jsem si volal o centr, protože jsem tam byl volný. Nestínoval mě tam obránce, takže kdyby ten centr na mě prošel, tak myslím, že by ta hlavička mohla skončit gólem. Ale gól to končí. A je to Sandro, který tam střílel. Já měl pocit, že tam byl Runy, ale tak je to Sandro. Ale to je úplně jedno, kdo ten gól dal. Hlavně, že ten gól padl. Mr. Sandro na křídlo musí přihrát, zatím to drží. Schneiderlin, zkusím okamžitě najít Runyho, nepovedlo se, ztráta balonu. Postupný útok, Baines zkusí centrem najít Sandra a bude to rohový kop. Tady je autor jedné z našich branek, Mr. Sandro. Budeme rozhrávat na dálku. Staví se tam k tomu míči Runy. Na kraj 16, kdy asi Zardas tam naskočil statečně do toho. Tady ještě pozor, Sandro. Teďka jsem se do toho zamotal, Wayne Runy, přízemní střela, jenom těsně minulá bránu. Tady se na to můžeme podívat ještě jednou. Pěkná přihrávka, která tam prošla se štěstím kolem několika hráčů LA Galaxy. Ale gólem to nekončí. Jak vidíte, hodnocení 7,7. Pojďme bojovat dále. A tady je faul, tady je faul. Pojďme okamžitě rozehrát, co nejrychleji. Pojď, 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 pojď. A Berna tam trošičku zazmatkoval. Pojď, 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 Vejne. Krása. Nespracoval jsem, bohužel, škoda. Chtěl jsem střílet, překvapit trošičku golmana rychlou střelou, ale nepovedlo se, nicméně můžeme pokračovat. Zkusíme trošičku oklamat soupeře. A to jsem nepočítal, že se mi ten míč vrátí a Alessandrini ho vybojoval. A další faul, tak teď si nejsem jistý, jestli to byl faul. To byl takový souboj tělo na tělo, to byl spíš možná více faul z mé strany, než z jeho strany, ale nezlobím se, Wayne Rooney. Oh, je to gól, je to přece jenom gól, tak ten míč tam propadl a Keane z voleje s krásným gólem zvyšuje. Tak to je paráda. Keane už tady slaví s fanoušky. Podívejte se na to ještě jednou, tam ten míč krásně letěl. Já jsem ho podplachtil. On přeletěl ještě dál na dalšího hráče. Netrefil tedy ani toho obránce soupeře a Keane takto z voleje zvyšuje na 3-1. Tak to je neuvěřitelné. První poločas a už jsme byli svědky 4 gólů. Tady je Michael Keane, 38. minuta, blíží se nám konec prvního poločasu a zatím to vypadá skvěle pro Everton. Dobrá spolupráce, Sandro vrací míč, zkusím vystřelit z dálky, ale ta střela mi vůbec nevyšla, ta střela mi vůbec nevyšla. Jak vidíte, mizerná střela, to bylo ohodnoceno, měl jsem trošičku přidat ještě síly. Nechtěl jsem to přepísknout, Schneiderlin mě zkusí najít. Bohužel na poslední chvíli mi tam hráč strčil nohu, takže mi ten míč poodskočil. Nezdařilo se, teď ještě opatrně na útok LA Galaxy před koncem poločasu, protože rozhodčí ještě nějaký ten nastavený čas nechá, ale tady chyba Zardese, který tam hodně špatně přihrál a tím pádem si myslím, že rozhodčí ukončí první poločas a je to tady, dámy a pánové, píská se. Máme za sebou velice pozitivní první polovinu tohoto utkání. Tady samozřejmě trošičku zklamaní hráči LA Galaxy. Alexander Špinavý, ten se tam válel samozřejmě, to je důkaz toho, že bojujete, když máte špinavý dres. 3-1, 3-1. To samozřejmě asi fanoušci domácích
nevidí rádi. Sandro, vrací do běhu zpět tohle, ale mé rychlé nohy asi nestihnou, stihly. Zkusím po zemi na Rooneyho, Rooney vrací zpět a... Oh, Jones to zastavil, teď si nejsem jistý, jestli to letělo do brány nebo ne. Nicméně nasměrováno to bylo. Já myslím, že by to možná bránu netrefilo, ale přesto to Jones zastavil. Nicméně pokračujeme v útoku. Míč jde na mě, propasíroval jsem to na Bernarda, který by měl vystřelit, ale předává ještě na Sandra. 4-1. Tak tohle je, dámy a pánové, ručník, hozený ručník ze strany LA Galaxy, protože ze stavu 4-1 už se asi těžko někdo dokáže oklepat. Tak jsme vstoupili do toho druhého poločasu, jak nejlépe jsme mohli. Vypadá to, že Everton je ve skvělé pohodě, samozřejmě je to stále jenom příprava, to na to je třeba myslet. A Sandro tedy druhý gol. Zatím to vypadá na poměrně jednoznačný zápas, ono samozřejmě. Nechci snižovat nějak samozřejmě kvalitu LA Galaxy, ale přece jenom je to proti anglickým celkům něco trošičku odlišného, ty americké týmy. Nemají příliš jakoby mnoho možností se porovnávat, to je třeba říct. Ale obecně tam ta kvalita prostě v té americké lize není a zatím to tak tady vypadá i na hřišti. Teď ale pozor, odvracíme ten míč do bezpečí, tady bude jeden z hráčů Galaxy, ale vyhazujeme pro jistotu přes celé hřiště. Pojďme zkusit napadat. Jones. Vypadá to, že za stavu 1-4 Galaxy trošičku kouslo a hodlá se nás trošičku pozlobit. Tady bude Zardes, který... Giovanni Zardes! Skvělý zákrok Pickforda. Bude to rohový kop. Střídá se nám na straně LA Galaxy. Tady nějaké pokyny od trenéra. Mám na něho zapůsobit, což se daří. Mám zaznamenat dvě asistence, což se nedaří, máme ale vyhrát zápas, to zatím je na dobré cestě. Boateng jde dolů a Ledgate ho nahradí. Schneiderlin skvěle se dostal k té hravičce a střídá se také na naší straně. Bernard jde dolů a nahradí ho Geje. Takže Lili nám odešel z trávníku. Teres, podívejte se, Galaxy teď tlačí. Ale opět, velice pozorná defenzíva, teďka Baines. Pojďme, centřík. Paráda, dostali jsme se z toho sevření. Rooney tady je teďka úplně volný na druhém křídle. Coleman. Pojď. Pěkně. Zkusím na druhou stranu úplně na křídlo najít do běhu. Mistra Bainse, povedlo se, parádní zpracování, ale Van Aanholt si s tím poradil. A další střídání. Joao Pedro jde na hřiště nahradit Jermaina Jonese. Nehrál Jermaine Jones taky v Anglii? Já mám pocit, že jo, snad. Gylfi Sigurdsson nahradí mistra Schneiderlina. Střela z dálky, tečovaná, skončila pouze těsně vedle. Nechybilo mnoho. A kdo to byl? Byl to zadek jednoho z bránících hráčů, který málem vstřelil gol. Otázka, jak by to dopadlo, kdyby to destečoval. A já myslím, že to by šlo na golmana. Gyasi Zardes vyhazuje. Bude tam někdo z hráčů LA? Nebude. Máme to tam pokryto. Tady bude Toro. Předávám na křídlo. Coleman krásně nachází Rooneyho, ale to zpracování to už trošičku pokulhávalo. Máme míč na hranici 16. Zkusím teďka vyslat centřík do vápna. Pěkně se nám zakroutil až na Sandra. Pěkná kombinační hra. Dostali jsme se k zakončení, ale ta hlavička neměla úplnou razanci. LA Galaxy znovu v podstatě jenom vyhazuje a dostáváme se k míči. A můžeme zahájit další pokus o útok. Podržím si to, tady bude volný Sigurdsson. Rooney. Další postupný útok, Rooney mě zkusí najít do běhu, zkusil jsem to okamžitě přeposlat, ale to nebylo úplně ideální. Dámy a pánové, máme tady nastavený čas. Ještě jsem vybojoval, zkusím střelu z dálky. Ty vole, to jsem radši neměl zkoušet. Jakože jste to neviděli, vůbec nic jste neviděli. Je to tady, dámy a pánové, utkání končí a je to druhá výhra pro Everton v předsezonní přípravě. Tentokrát jsme porazili LA Galaxy a to jednoznačným výsledkem 4-1. No začíná nám to skvěle,
Samozřejmě. Jak jsem říkal, LAX Galaxy prostě není úplně... a to byl finále už, já měl pocit, že to bude teprve semifinále, tak to je dokonce finále, dámy a pánové, tak o to šílenější to je, protože tato trofej je teď naše, tak to jsme získali hnedka trofej na úvod sezóny, to samozřejmě neskutečně povzbudí tu týmovou morálku a tu psychiku toho týmu. No a je to naše předsezónní turné patří Evertonu. Jestli jsem se díval dobře, to byl Williams s kapitánskou páskou, který tam zvedl nad hlavu tu trofej, ale teď už bude samozřejmě asi putovat rukama celého týmu. A věřím, že se brzy dočká také Alex. Ještě samozřejmě společné foto. To nesmí chybět. A tady už se díváte na šampiony předsezónního amerického turné. Tak začíná nám to skvěle, ta sezóna nám začíná skvěle. Tady byla ta první střela, která neúplně našla svůj cíl, ale ta další v zápětí ano. I přes ten jeden střelený gol, hodnocení 7,8, čili horší než v předchozím zápase. Několik trošku kritických připomínek od trenéra, 82% jakoby úspěšnosti přihrávek a jedna klíčová přihrávka, 34 doteků konkrétně. Podívejte se, i střelba, statistika střelby, 3 mimo cíl, 1 gól a 2 střely na bránu, tak uvidíme, jestli se nám započítají do toho hodnocení těch úkolů pro tuto kapitolu, uvidíme. Zápasové odměny. Co nám dáte? Zvýší se mi přestupová hodnota nebo nezvýší? Co se mi zvýší, ale je počet příznivců, jsme u 400 000 téměř. A také vylepšené vlastnosti, přihrávky, střelba, fyzická síla, jestli jsem se díval dobře, což je velice dobře. A dostáváme se na 76 celkové hodnocení, což znamená, že jsme si odemkli 2 skill body a teoreticky můžeme investovat. Tak máme tady tvůrce hry. To nám zlepší co? Staňte se ústřední postavou útoku svého týmu, ale není uvedeno, co přesně nám to zlepší. Přihrávka sfalší, OK. A nebo skluzy, zlepší svou šanci na úspěšné skluzy. Já bych spíše bral ty zákroky ve stoje, ty skluzy příliš nepoužívám, ale tohle je třeba nevýhoda toho stromu, protože když jste měli v 17 ty skilly jakoby takhle libovolně rozházené a mohli jste si vybrat, který jste chtěli, tak jste nemuseli brát nějaké, které jsou zbytečné třeba. A já třeba nepotřebuji vůbec se vylepšit ve skluzech, ale musím ten jeden dovednostní bod vyplýtvat, pokud se chci dostat k těm dalším skillům. Což je trošičku zvláštní rozhodnutí, ale budíš. A nebo si mohu dát ještě jeden bodík do zakončování, což si myslím, že se bude hodit. A zvýší se šance na překonání golmana střelami uvnitř 16. Pojďme na to, jeden bodík investován a ještě teoreticky můžeme dát umístěnou střelu. Nebo zlepšit si práci se slabou nohou, a nebo střelu vnějším nártem. A nebo můžeme pošetřit a počkat si u 3 dovednostní body na voleje. To je zajímavé, já myslím, že pošetříme zatím, počkáme si ještě. A uvidíme. Předpokládám, že se vracíme zpět do Anglie. Harold! Tatík. Dad. On vlastně žije v Americe. What? You like my biggest fan now? More like your other man than you think, son. Maybe. Kind of hard to tell, really. Yeah. Fair point. We look good out there, like you belonged. Yeah, preseason tournament. You're developing into a decent player, Alex. Díky. Listen, look, I need to head off. Squad's flying out to Chicago tonight, and I want to catch some sights first. What, in a cab? Don't be daft. Come on. No, dobře, no. Protože Alex toho není úplně nadšený, ale... OK. Look at this one. Some view, eh? Žádná odpověď? So, MLS All-Stars in Chicago. Tough game. Zápas vězdami MLS, tak přece jenom to přijde. Yeah? What would you know about it? Well, you know, you pick up a thing or two as a scout.
Au, jsi scout teď, jo? Pro Galaxy pracuje. Football's all I know. I thought you were staying in England for a bit after the FA Cup final. I did. Was in England looking for new players. Couldn't hang out forever. Zajímavé. Kim, kdo pak volá? What is that? It's just a goat. It's not important. Yeah, I bet. Not everything's always as it seems, Alex. You do well to learn that. She the one you left us for. Everything all right, love? Right. Yeah. Can I call you back in a minute? Sadím se, že teďka Alex zdrhne. Ne, vypadá to, že si vybírá. Ještě asi nejedli. S prázdným žaludkem by se neměl odcházet. Ještě když vás někdo pozve, tak to se neodmítá přeci. No, tak to je zajímavé. Setkání s otcem po relativně zase dlouhé době. Viděli jsme se jenom krátce po tom finále FA Cupu. Takže uvidíme. Pojďme se podívat na aktualizaci těch úkolů. 5 z 10, no, takže skutečně se počítají jenom střely na bránu, které byly 3, 1 gól, 2 střely na bránu, takže jsme u 5 z 10, no a nevím. Nicméně vyhrali jsme ten předsezónní turnaj, takže jsme si odemkli nové tetování, alespoň, ale to zrovna není to, v co bych doufal. A nové trička zdá se také nějaké, podíváme se do šatníku, co jsme teda odemkli. A někde by tady měla svítit rudá jednička, tričko Adidas Tango, OK. Asi bychom mohli si ho rovnou nasadit, když už tedy to vypadá, že tam je takové vedro, a tu mikinu odložit. A mikina z kapucínova, modrá. OK, OK. Tak se na ní podíváme tedy. No, nevypadá špatně, ale my si tedy použijeme to nové tričko, které jsme si asi koupili někde v Americe. No a na tetování dvě nové věci, tady je více věcí. Aha, to tetování je asi na pravou i na levou ruku. Tady je štít, ale nikde ho teda nevidím. Pravá ruka, tak se ukaž. Tyvo, to je divné, takhle na lokti. To je zajímavé. Teď už nevím, které jsem tam měl předtím, já myslím, že tohle, takže necháme tohle. A na levé ruce bude určitě to samé. Ne, slunce z paprsky, OK. Slunce z paprsky, asi ne. Dresy, nějaké úpravy nové. Kopačky, pozor. Adidas Copa 17.1 Ocean Storm, a nebo Adidas Ace 17 plus Pure Control Ocean Storm, myslím, že to jsou nové, které jsme odemkli, ale zatím si nechám tyhle, přinesli mi zatím štěstí, v obou zápasech jsem vstřelil gol, takže tyhle zlatíčka doslova a do písmene si zatím nechám. A OK, takže tolik tedy k aktualizaci našeho šatníku. Michael Taylor, po tuto sezonu ti věštím velké věci, Alexi. Darren Goff, zasloužené vítězství proti Everton, Alexander se na hrot útoku hodí. No, nebyl jsem úplně na hrotu, byl jsem pod hrotem, ale budíš. A co je tohle? Adidas, Alexander je vycházející hvězdou, která prahne po úspěších Here to Create, takže jsem součástí už nějaké reklamní kampaně. Asi teďka už budu trošku častěji, než když jsem byl v podstatě neznámý hráč předtím. 1-4 pro Everton, příprava probíhá podle plánu a Manish Bhasin. Kdybych musel vyložit své karty na stůl, vsadil by se, že dneska vyhraje tým Everton, OK, tak to bylo ještě před zápasem, OK, a jak vidíte, 402 000 příznivců, takže dostali jsme se přes tu metu. No, dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Ještě než se vrhneme v Chicagu do zápasu proti hvězdám MLS, což očekávám bude trošičku obtížnější utkání ještě, tak se s vámi rozloučím. Pro tento díl to bude vše, máme za sebou v podstatě ten předsezónní turnaj. Turné po Americe se chýlí ke konci, tak nějak očekávám, čili předpokládám, že se budeme tedy vracet zpět do Anglie a tam teprve teďka začne ta pravá dřina, bude začátek sezóny a tak dále, čili dámy a pánové, jak to, že tady máme statistiky pouze z ligy, škoda, že tady jsou statistiky z přátelských zápasů nebo ze všech zápasů, že tady prostě jenom se počítá Premier League, ale nevadí. Alespoň něco, kdyby tam ty statistiky nebyly vůbec, tak by to bylo mnohem horší. Takže dámy a pánové, já vám děkuji mnohokrát za pozornost. A díky za všechny vaše komentáře, které mi hodíte pod video. Pište cokoliv, co vás napadne. A co říkáte na LA Galaxy, myslíte si, že hráli dobře? Jak zvládli ten zápas? Celkem překvapivě špatní byli? Až to slovo se mi jakoby celkem těžko říká, ale myslím si, že skutečně tak to bylo. A překvapivě snadná výhra, no a uvidíme, co nás čeká v Americe ještě dál. Teď už ale mlčím, loučím se, mějte se krásně a brzy zase u dalšího dílu, naviděnou, naslyšenou.